Říkám Bonnie! Kdo chce Bonnie? Spousta vodnou! Za tě pade! Víny! Za tě pade pro tebe! Bonnie! Bonnie! A kalhoty pro starou! A porno z negrama! Všechno máme! Bonnie! Bonnie! Kdo chce Bonnie? Za tě pade! Kozy. Co? Dovolte, abych vám představil svý dva nový kamarády, Hugo a Boss. Od teďka budou jezdit pořád se mnou, kam se hrabou nějaký čoklové. A v létě jedeme na festival do Varu. Bartoška mi přidělí apartmán v Pupu. A v Bechrbaru všichni k moci puknou závistí. Holky ti taky chtěli gratulovat, ale bohužel se mi ožrali, tak se mě nechala na zámku, aby nedělali ostudu. Ale to vyjde na stejnou. Kurvy jako kurvy.